Jo, to dá. Jsi červený. Jsi to skurvený tričko, vole, to by, jak jsme dostávali, vole. V tom kolečku. To jsou čárky, jako kdybych něco vychastal, vole. Super people. To dám taky na profilu, vole. Mě nehoď, prosím tě. Já chci slyšet ASAP MPčka, jak na starte. Jak jde, vole, super people. Kapá na první babuše.